čaj otoč, ať jde vidět, co vidíš, co piješ. Ona nepije. Ne. Karle, ona vůbec nepije. Však tam mám nějaké parohy, tam mám. Doriti. A počuj, hente zdenou. Parohy Doriti máš. Baví jsem měl nějakého oto. Takého onoho. Janí, to ses dostala. Už ti budu říkat taky Janí, tak jak všichni, ne? Ať se jim to neplete. Pozri, jaké pekné čučorietky jdou před námi. Ty tasmanský čertík náš. Počuj, nenešli tam pustit cestu colnicu. Tasmanský čerda. Všetko fotí za to? Jak to jde, holky? Je to, jo? Jde to, jo? Víte, čučorietka? Jo, Borůvka. No, super. Tak ti podobá. Erička! A úplně jiné, jak si sundala ty plnoobličejové okuláry. Jakou má dneska Janí zdravou barvu? Andrejka, vidně prší. Tam střecha nechybí. A na to známe takovou písničku. Jupí, čerte, dírači dál. Kde by si se až tam hnal. Není tak ani náš. Přišel mi žádá vypít. Ale skoro není čo? Pokud jsou na to ve škaredí. Dědečku. Dědečku, já ho iba pohladím, Všichni si myslí o starých lidech, že už nic nedokážou. Podívejte se na Pepička. Tasmanský čertík. Ako sa má funes? Budlíky. Budlíky. Ahoj. No, že kurva, ma podceňuje, já vím. Ne, toto. Ta stezka tuto, no. Tak, tam už si byl, to jsou baraní rohy před náma. Kurva, ale ty máš zásračku, že já to s těma tam nechci dobrat. Veděná věža. Dřív domů nepůjdem, až všechno vypijem. Krásně. Je to úplně jiný svět. Hana už byla v chatě a myslela si, že se ztratila, že tak dlouho nejde, tak nám šla naproti a říkala, teď slyším zpívání, tak říká, jsem ráda, že jsem se nestratila. Polneci, nebolo by odveci. Ale já jsem tu byl po těch narozeninách, jak jsem vám volal, Tomáš mi říkal, že jedete do toho Německa na to. Zenko, právě zmizol. Nevedia prečo, ale zmizol. A keď si dělala spoustu věcí, jako víš, takže... Bylo tu, není tu. Havraní na plotu. Všechny kreslené. Krásný děvčina, pojď. Nebylo by odveci. Dať si takto polneci. Do